Ne, lidi, máme tu další neděli, vole, další, vole, novinka, chápete? Dneska tady se mnou stojí Ferko, stojí takhle otočený, protože on má pro vás něco připravený. Ferko je totiž ten vyhlášený ten... Ferko, jak se to jmenuje? No, imitičník, ne? Ne, ten imitičník. Jo, jak imicuje ty lidi, vole, ty známý osobnosti, vole. Tak vy, gadžové, vy máte spoustu, ve takových, ale my máme jenom Ferka. A Ferko je vyhlášený, vole, mezi naší komunicí, vole, chápete? Ferko, řeknu jakoukoliv, vole, osobnost a on ji vypálí takým způsobem, že myslíte, že to je on, že tady stojí on? Jdeme na to, Ferko? No, může by. Ferko, dej, začni něčím jednodušším, vole. Dej tam třeba toho... Mejta Damona, vole. Dej ho tam. Teď tam dej, Ferko, třeba toho zpěváka, vole, toho slavistu, vole, toho... Kaja God? Kaja God? Vždycky na mě tupě zírá po trezoru. Všecko i ty pohyby, ty vole. Umíš i mluvit tak kajago? To řekni něco. Za vás tu vítám ve slavě, ne? No já teď bys tam mohl dát ještě nějakou babu, vole, Ferko. Dej tam tu šakuru, šakuru. Ne, ty vole, tu čupku safařivkovky, ty vole, dej tam tu zpěvačku, ne? Zpěvačku! Šakiru, vole. No, to je jiná, vole, lidi. Tak čumte, vole. Ferko, vole, umí kokoliv na světě. Ferko, kdyby tě chtěl někdo na nějaké vystoupení, máš tam nějaké volné termín, vole? No jasně, teď mám jako fakt plno, mám celý rok jako, sice prázdný, ale jako kšety se jebou, takže když budete chtít tam být zájem, já vás tam někam nacpu, není problém. A soboty jsou volný? No jo, soboty se moc nechce dělat, neděle taky ne, a v týdnu taky nic moc, tak nějak se ozvěte, třeba ty pátky možná půjdou, ne, když přijde sotka. Dobře, takže Ferko, my ti děkujeme za improvizaci, mějte se krásně a Ferko, imitáčo. Máme, vole. Výborně. Ferko imitáčo.